Rise, Rise jako Roast, they're both metody už. Kdybych měl říct to, co mám říct, tak bych mlčel. Protože ten vnitřní klid, kterého jsem za ty všechny kurzy nabil, je úžasný pocit. A přemýšlel jsem, proč jsem vlastně šel na svůj první kurz. To jsem naopak trpěl tím, že jsem ho kecal a utíkal od toho, co jsem měl řešit. A mluvil. A nevěděl jsem, co se svými pocity a všem tím, co mě do dneška dojímá, že jsem to zvládl a jsem v tom úžasném klidu, který je nepopsatelný a přál bych každému, kdo by ho chtěl zažít, aby přišel a získal. Tak nečekejte a řešte.